Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video bude o clickru a clicker tradingu. Jdeme na to! Jako první by bylo fajn vědět, co to clicker je. Takže clicker je většinou malá plastová krabička, ve které je umístěný plíšek. A ten, když se zmáčkne, klikne. Na trhu jich je opravdu spoustu, dají se koupit prakticky v každém z Veremexu nebo internetovém e-shopu. My máme takovýhle obyčejný, černo-zelený a ještě s takovouhle gumičkou, která je celkem praktická, dá se dát na ruku. Aby vám clicker nespadnul, k čemu takovýhle clicker slouží? Je to výcviková pomůcka, která by vám měla pomoct v tréninku s pejskem. Kliknutí je označení momentu, kdy pejsek udělá něco dobře, co po něm chcete, jaký povel se právě učíte. Tím pádem by měla pejskovi pomoct k danému povelu, aby mu to šlo snáz, aby se to rychleji naučil. No jo, ale jak pejska na clicker naučit? Je to strašně moc jednoduché. Hlavní zásada je, že po každém kliku vždycky přijde odměna. Půjdete do nějakého klidného prostředí, můžete být klidně i doma. Sednete si s pejskem, aby ho nic nerušilo, vezmete si clicker, kliknete a hned mu dáte odměnu. I když nic neudělá, prostě ho hnedka odměníte. Každý den můžete trénovat třeba pár minut, třeba klidně 5 minut, ale 3x denně. Je to něco jako když se učí štěňátka sednout, taky trénují hrozně malinkou chvíli, ale víckrát denně. Pejsek se na to potom po čase zvykne a bude chápat. Tím pádem se automaticky bude dívat už na ruku s pamlskem, protože když uslyší klik, hned ví, že přijde odměna. Psí hlavičce by to znělo asi takhle. Aha, když uslyším tenhle zvuk, udělal jsem něco dobře a za to dostanu odměnu. Tím pádem by se tahle asociace měla vytvořit v pejskově hlavičce. Asi mi to neuvěříte, ale Zuzka se za začátku clickru opravdu hodně bála. Zvuk jí byl strašně moc nepříjemný, utíkala hned do jiné místnosti a já jsem nevěděla, co s tím. Takže pokud se váš pejsek taky ze začátku clickru bojí, normálně na něj netlačte. Nechte ho jenom očuchat, když se třeba čmuchne nebo když bude v jeho blízkosti, hnedka odměňujte a odměňujte. Neklikejte, když na to není ještě zvyklý. A po čase, když se pejsek přestane samotné věci bát, tak teprve potom můžete pejska na clicker naučit. Tak jo, já doufám, že vám video třeba aspoň trošičku pomohlo. Můžete mi napsat do komentářů, jestli vy právě taky používáte clicker. Určitě tady zanechte palec nahoru, popřípadě nám dejte odběr a sdílení nám nejvíc pomůžete. Pokud máte nějaký dotaz, určitě se mě zeptejte na našem Instagramu nebo mi napište na e-mailovou adresu, kterou máte v popisku. Všechno máte v popisku. Tak jo, mějte se krásně a zatím pac a pusu!